Vytvoření samostatných zdrojů evropského rozpočtu, tak jak to navrhují někteří poslanci Evropského parlamentu a také Evropská komise, by znamenalo odtržení evropského rozpočtu a také odtržení evropských institucí od stavebních kamenů Evropské unie, což jsou stále ještě jednotlivé národní státy. Samozřejmě federalisté s tím počítají, proto právě prosazují tyto samostatné zdroje evropského rozpočtu, protože chtějí přetrhnout to pouto, které evropskou úroveň, úroveň evropských institucí stále ještě poutá k institucím národním. A to je věc, která je pro nás také psychologicky, filozoficky i ideologicky nepřijatelná. Ty samostatné zdroje by jednak znamenaly, že se někde bude muset ukrojit z národních příjmových zdrojů, národních rozpočtů, protože nemůžete někde nějak zvyšovat daně, aniž byste na druhé straně tu bilanci vyrovnali. A jednak by to znamenalo, že Evropská komise a Evropský parlament získají určitou sumu prostředků, se kterými budou moci disponovat, o kterých budou moci rozhodovat, aniž by do toho mohly interferovat svým rozhodováním jednotlivé národní státy a národní reprezentace. To nám připadá jako velmi nebezpečné, protože tím by se jenom prohloubila ta odtrženost evropských institucí od jejich základních stavebních kamenů.